Takže zdravím příznivce kytary. Takže v předchozí díle jsme si něco řekli o bůzové stupnici, jak se bůzová stupnice staví, k čemu ji potřebujeme. Řekli jsme si, že bůzová stupnice je vlastně postavená na sedmičkových akordech. Znamená, je to alternace stupnic a že bůzová stupnice se k nám dostala z jiných krajin, a západních krajin. Jo, a tudíž je to jenom alternace stupnic, takže v tom posledním díle jsem vám řekl, že si povíme něco o harmonickém molu nebo o molech. Takový ten základní mol je, který je přirozený, říká se mu snížený, jak vám říkám, učte se, když máme cedulovou stupnici, tak v něm máme jeden přirozený mol a to je snížený mol. Je to zase modální stupnice, říká se i aiolská. Proto, jak jsem minule říkal, když máme esdur, tak malý esduru je cmy a to je zase aiolská stupnice, to je snížený mol. Takže přirozená molová stupnice v cedulové stupnici je ta aiolská. A to je ten A-mol. Já si to zase synchronizuju. A to máme. Cedrovou stupnici jsme si ukázali. A A-molová stupnice není nic jiného. Je to aiolský mod, že začínáme z tónu A, tudíž hrajeme pořád C-durovou melodickou řadu stupnice, jak my říkáme C-dur. Jo? To je A-molová stupnice. Znamená, na každém tom tónu, který mi začne, máme nějakou modální stupnici. Máme jich 7 plus oktávový tón, má 7 modálních stupnic. Něco jsme si řekli o Bčkách, proč se zapisují stupnice v Bčkách a proč stupnice v křížkách, Sdur a tak dále, jo. Ty mají Bčka. Takže tak to jsme si nějak řekli v tom minulém dílu. A teď se podíváme na molovou stupnici, který se říká harmonický, protože v běžným sníženým molu nedochází k alternaci, protože je v naší tónové řadě cedulové stupnice, akorát ten mol hrajeme z toho Ačka. A harmonický mol, a to je to, že v té cedulové stupnici se hraje E7. No. Se tam hraje E7, a zase se, pokud hrajeme na C-dur, C-bluzovou stupnici, tak my tam naroubujeme celou tu F-durovou stupnici, protože de facto výjima toho Bčka obsahuje C-durová stupnice, ta melodická řada, de facto celou F-durovou stupnici výjima toho Bčka, jo, tam z toho A nám to končí jako půltoně tam Ačko. Takže tam přirozeně je, takže ji tam můžeme klidně do té stupnice C-durový implementovat a hrát tam jak C-durovou stupnici, tak F-durovou stupnici a můžeme tam zahrát to F7, jak jsem teda už se snažil nějak nastínit a vyložit v té předešlých nebo ty předešlých lekcích. Takže teď vám něco řeknu o tom harmonickém molu, kde nám přibyde tom gis, takže ten harmonický mol je. Jo, přibyde nám to gis. A my to gis potřebujeme, aby jsme tam zahráli ten akord E7. Znamená, my tady alternujeme akord
ale ne stupnici, a z toho akordu, aby my jsme ho tam zahráli, tak si tam jenom dosadíme to gis, protože v C-dur stupnici, jak říká ten triton, Dčko tam máme a nemáme tam to gis. My jsme zahráli to E7, jo. Dčko tam je v C-dur stupnici, Ečko taky a nemáme tam akorát to gis, máme tam to G, takže to G my si zvedneme do toho gis. Tím my získáme ten harmonický mol, jo, kdy můžeme zahrát tu E7. Jo, o tom je tady ten harmonický mol. Jo, takže tady dochází k alternaci té stupnic. Většinou se to využívá, když se hraje hodně z té klasické amolové stupnici, která je jenom modální stupnice a nejsou v ní zavedeny nebo alternovaný jiný stupnice, protože se nám nalezá v té cedurové stupnici. Jo. Takže klasicky to asi každý zná. Když se z toho ámy, nebo když se hraje prostě nějaký doprovod nebo nějaký refrén, tak se končí v té E7. No a končíme zase v tom ámi. Ale není to pravidlem, že bychom museli začínat tý ajolský modální stupnice z toho přirozeného ámi. My můžeme hrát i z toho C majoru, jo. A když alternujeme další stupnici, to zatím necháme. Když jsem hrál C major, hraje se Emi, pak to zvedneme do E7, tam zahrajeme ten harmonický mol, jdeme do Amy, a to Amy zvedneme zase do A7, zahrajeme D harmonický mol a zahrajeme tam to A7 a jdeme do dmy, jo. Takže on ty akordy potom vypadají takhle. Často v některých písničkách, zrovna tady to slyšíte, dost často se to hraje v cikánských písničkách, kde se ty moly nebo ty minory zvedají do těch harmonických molů a přecházíme do té subdominanty. Jo. Se do Amy, ukončíme před Amy a můžeme tam mít ten refrém, jo. A pak to zase zvednou do toho C majoru. Takhle jsou dost často postavené ty skladby a pro Salonáka už je to takový hodně, hodně složitý tam hrát ty moly a ty sedmičky, jo. Takže říkám, klasický 12-kový blues pro ty začátečníky je nejlepší, jak se začít orientovat tady v těch sedmičkách, jo. Takže harmonický mol nám vlastně to gis, aby my jsme tam mohli zahrát tu E7, jo. Jo, takhle. No, to máme harmonický mol a jak říkám, zase jsme to jenom přidali do ty naší primární stupnice, to je ta C-durová stupnice, protože ta ajolská modální stupnice je zasazená zase v té melodické C-durové řadě. Jo. Takže zase jsme to rozšířili. Jestliže tam budeme teď hrát i bluesovou stupnici, což v té skladbě, co se vám teď ukázal, tam můžeme hrát plný bluesový stupnice a dosazovat tam další ty
ty dva harmonické moly, takže nám tam přiběde zase GIS. Proto já, když teda hraju nějaký bluesy, tak já už vlastně tyhle ty bluesové stupnice stavím na sebe automaticky, takže já už ji tam hraju hned i ten harmonický mol. Jo. Vždycky potom implementujeme do té naší základní sedmitónový plus oktávový, to je osmi tónů, tam přidáváme tadyhle ty bluesové tóny a harmonické tóny a tím vlastně my získáme plnou chromatiku, jo. Protože pak máme ještě melodický mol, který... Ještě přibude to dis, teda fis, a to, jak jsem tady ukazoval, že z toho ámy. Přecházíme do toho dmy a my si to dmy zase zvedneme do... A končíme v tom Gčku. No, když budeme začínat v tom C majoru, tak my vlastně tady zahrajeme ještě tři harmonické moly. Jo. A to je z toho... Do Amy, do toho A major 7, dmy, D7, Gčku, jo. Takže my tam na třech akordech minorových je zvedáme do sedmiček. To je to Amy. Pak Amy. Jo, k tomu slouží nám ten harmonický mol. Končíme zpátky v tom Cčku, jo. Hodně skladeb je takhle na to složeno. Takže harmonický mol je, že tam dosazujeme terci do té naší primární stupnice. Protože tam vždycky ten základní sedmičkový tón máme obsažený. To znamená E7, jeho sedmičkový tón je Dčko, my potřebujeme ten tritón a to je tercie toho E majoru, jo. To samý A7. Tedurový stupnici Gčko máme a nemáme tam cis, že jo. My musíme to tře zvednout do cis, aby jsme zahráli ten trit. Pak když hrajeme dmy, zase Cčko tam máme v té tedurový stupnici a potřebujeme to fis, jo. Takže to je zase G harmonický mol, jo. Takže takhle se to tam skládá a vlastně tam hrajeme tři harmonický moly, máme tam další tři tóny navíc, jo. Takže abyste takhle tomu rozuměli, nejdříve dobrý se to učit jedním harmonickým molem, protože tady ta postupka, jak říkám, se dost často vyskytuje v skladbách. A je dobrý potom po čase, já někde mám i podklad pro cvičení vlastně improvizace nebo hraní nebo vyhrávání tady těch tří harmonických molů. Jo. A pak tady máme ještě melodický mol, kdy nám tam přibude to fis. A to je asi tou formou,
se často hraje tady ta postupka. A mi, D major a E7, jo? Jo? Jo, takže také nám potom vzniká ten melodický mol. Teď si zahrajeme D, harmonický. Zahrajeme si tam Dčko, jo. Takže takhle nějak se to potom spojuje, se zvyšuje, nebo se vlastně alternuje ten akord někde, jak jsme si řekli, ty bluesový se alternují stupnice a v tom harmonickém se alternuje, jenom přidává ten terciální tón z toho akordu, který my tam přidáme, jo. Asi takhle. Takže si myslím, vysvětlení harmonického a melodického molu jsem asi nějak obsáhl. Takže dá se potom zabývat tím, jak tyhle ty vlastně stupnice, ty bluesové a ty obyčejní snížení moly, harmonické moly, jak potom kloubit v těch akordech a jak to tam navazovat a jestli nebo jak tam hrát vlastně arpeggiat a rozložený akordy. Někdy je výhodnější hrát ty rozložený akordy, že se nemusíte zabývat těma harmonickýma a melodickýma molama, ale oni vám vychází vlastně v tom akordu, jak jsem ukazoval. Když jenom měníme to, ten C major v cmi, tak my tam jenom jenom snižujeme tu terci, takže my v tom arpeggio hrajeme. Tak máme F7. Takže arpeggio celý, kdybych hrál Cčko. To snížím na F7. Půjdu zpátky do třečka. Zase jdu zpátky do F7. Končím to v Cčku, jo. Takže já se takhle tím moc nezabývám těma stupnicema. Většinou já vycházím z toho arpeggia, protože v tom arpeggiu, když jsem vám říkal, ty základní stupnice máme pod prsty a jednodušší je potom jenom v tom majorovém akordu to snížit do toho minorového a tam máme tu sedmičku. Jo. A pokud chci hrát jenom ty melodie, tak potom se držím v té melodii třeba jenom toho harmonického molu. Jo. Chceme hrát nějakou molovou melodii, tak pokud možno má být nějaká pomalá a plynulá, tak se držím spíš jenom toho tonového základu a to arpeggio tam jenom přidávám, když přecházím z jednoho akordu do toho druhého, ale ten melodický tón já tam zahraju jako přiznávku, jo. Je to o ty improvizace, o tom citu, jak tu melodii tam mít jako kořen a ty akordy jako podklad. Jo. Rozložený akordy, nemyslím plně hraný. Jo. Když teda solujem arpeggia, aby to arpeggio tam znělo spíš jako podklad harmonický, než aby tam nějak dominovalo v tom solu. Jo. Vždycky musíme se držet nějaký kostry melodický,
kterou tam zachováváme, aby to slovo mělo melodický ráz. Jo. Takže to asi tak všechno. Ať vám to hraje, zase jak říkám, furt dokola, cvičte pomalu, nic neuspěchejte, koukejte spíš dozadu, co jste zadbali, co ještě můžete dohonit. Takže někdy příště a ať vám to hraje. Ať se daří.